Takže probíhá tady přezkušování záchranných psů ve vyhledání v sutinách. A každý z těch psů děláme tady dva druhy zkoušek, jestli je to Ačko a Bčko. To Bčko je náročnější, no vlastně má jednou tolik lidí i velikost prostoru jako než to Ačko. Ačko spočívá v tom, že teda tam jsou 2 až 4 lidi, psovodi nevědí, kolik hledají. A ty lidi jsou schovaní buď pod zemí, nad zemí, v úrovni země, tak jak se to hodí, jak zrovna by v případě nějakého výbuchu mohli zůstat ležet. Ale převážně nám psi značí tak, že označí štěkáním osobu, kde je. Někteří psi, nebo někdo to má cvičený na nálezku, že teda ten pes má na krku kolík, u té osoby zalehne, tím ten kolík dostane do huby a přiběhne k psovodovi a dovede ho zpátky k té osobě, ale těch je málo, většinou značejí všichni na to štěkání. Psovod musí nahlásit veliteli zásahu, že má nález, a ten velitel zásahu mu určí, jestli tam dojde sám osobně, jestli to není nebezpečný pro něj, anebo určí, jakým způsobem se vyprostí ta osoba. O tom už nerozhoduje ten psovod. Co se stávalo i určitě pamatujete z médií dříve, když spadly obchoďáky a podobně, takže v těch obchoďákách bylo velké množství potravin a všeho možného. A ten pes musí právě rozlišit a hlavně na něm psovod poznat, že se nejedná o člověka, že to je třeba potravina, ale správně ten pes to nesmí vůbec značit. Neměl by si toho všímat. Takže my zde rozmístujeme různé pamlsky jako romadura, vonavý buřty, paštíky, aby ty psi zkrátka museli prokázat, že jsou schopni i v tomto hledat. Pak, když složí naše zkoušky, tak od nás dostane potvrzení, že může nastoupit na atest ministerstva vnitra, který když složí, tak už ho ministerstvo vnitra nebo generální ředitelství hasičů povolává na zásahy samo.